krásné sobotní dopoledne a průběžně vás budeme informovat, co vás dnes čeká. Ročník Fan Motokanál, já si myslím, krásná tradice, která tady nově v Kadani vznikla, kdy se přijíždějí motorkáři z dalekých koutů a krajů a užívají si tohoto nádherného prostředí a samozřejmě těchto krásných strojů a usměvavých motorkářů a motorkářek. Přátelé, 11. hodina, pojďme oficiálně zahájit zahajovačku 2019 a já bych sem velice rád pozval pana starostu města Kadaně, doktora Jiřího Kulhánka. Tak dobrý den, motorkáři, motorkářky, vítám vás opět po roce u nás v Kadani na 9. ročníku zahajovačky. Přeji vám, aby se vám po celý rok
dobře jezdilo na vašich krásných strojích, nic se vám nestalo, nebourali jste, neměl jste žádnou kolizi a prožili skvělou sezónu. Na závěr velké poděkování organizátorům, panu Šolejovi, kterému tímto také předávám slovo. Děkuji vám. Děkujeme, přátelé, panu starostovi, teďkon Martin Kofi Šulaj, opět něco málo organizačních věcí, které se týkají tohoto již tradičního krásného setkávání. Tak dobrý den, já děkuju panu starostovi za uznání. Jak řekl on sám, je to 9. ročník, začali jsme v roce 2010 27 motorek tady bylo, pomaličku se z toho stala větší a větší akce. Samozřejmě jsem rád, dnešní počasí ráno vypadalo velice špatně, umoudřilo se, zase jsem moc rád, že se to povedlo a že jste přijeli a jménem kadaňského spolku Fanmoto Kadaň by jsem vám chtěl všem poděkovat, zároveň popřát do nové sezóny hodně štěstí, hodně kilometrů bez nehod, ať se všichni vrátíte domů, chovejte se slušně na těch silnicích, ať prostě nevznikají nějaký zbytečný problémy, nestojí to za to, zdraví máme všichni jenom jedno a hodně, hodně kilometrů. Díky. A pak tady máme jednu takovou záležitost, ve které jsem se teď svezl. Mysleli jsme si, že to je nějaký stroj, který je domácí výroby, ale prdla, jestli to normálně běžně používaný stroj z Německa, rok 1985 výroba, a je to Simpson, má to 3 rychlosti, brzdí se tam neuvěřitelným způsobem, ono to nemá tedy žádný pedály. Brzdíte jako rukama, jak na tom, já nevím, Segway, nebo na těch věcech. Pán přijel až někde od Lounge, říkal, Žabokliky, tam je muzeum těchto těch Simpsonů a ten Simpson v tuto chvíli má i úžasnou značku, když se podíváte na moje, jako to má samý dvojky, ale rychlosti to má 3. Jinak je to velice příjemný pojezd, rychlost maximální 55 km/h a myslím si, že když si vyvezete partnerku a budete před ní jak machrovat, jako brzda plyn, tak v tu chvíli, přátelé, určitě stoupnete hodně v ceně. Tak můžeme poprosit, pojď k nám nahoru. A přátelé, je to velice zajímavý stroj, dozvěděl jsem se o tom hodně věcí za ty dvě jízdy, protože je hodně času, protože jak to moc rychle nejde, tak je čas si popovídat, jde tam i dobře slyšet. Tak, co to je za stroj, jaká to je kubatura, kolik to má rychlostí a jak se brzdí? No, je to Simpson Duo, v obsah 50 a kubatura, 50 je to kubatura. Rychlosti to má teda? 3, jak jsem říkal. Zpátečku? Ne, to nemá, to je ručo. Takže přijedeš k obchodňáku, najedeš popředu a pak naložíš nákup a? No, vycouvám a vytlačím to a pak jedu. No nebo se otočím na místě. Zeptám se, když v tom jezdíte dva, ten druhý, který je, když je to Simpson Tandem, nebo jak to je Dual, nebo jak to ne, Simpson? Nevím. Tady to je Simpson Duo. Duo. Takže když jsi tam dva, teda jako duo, tak ten druhý tak plní funkci koho? Že může dělat tu zpátečku, zřejmě i. No, to může zatlačit. Tak, výborně.
Vánoce.